OK, takže já zdravím všechny určitě druhý tady vedry a vítám vás u dalšího videa z Fortniteu s Baxem a s Herdinem. Tentokrát jsme se rozhodli vyzkoušet mod 50 na 50 a jo, můžete se sami přesvědčit o tom, jak to vypadá. Řekl bych, že je to podstatně lepší než ten předchozí 50 na 50. Epic Games to fakt zlepšili a už vás dál nebudu zdržovat, ocením palec hore a užijte si video. Wow! Takže nový 50 na 50 je udělaný, takže yes. Každý má svoji půlku, hell yeah! Bože. Máme tiltit? My máme tiltit? Jdem na tiltit? Já bych šel do Greasy, v tiltit bude hodně lidí. Jo, tak jdem do Greasy, tam se nalutíme, nebo shifty no. Shifty, tak shifty? Let's get shifty. Kámo, tak to je, ale to je dobrý, to udělali správně, že prostě tam nebudou ty počáteční fighty a pak se tam reálně sejdeš uprostřed a budeš fakt fightit. Počkej, a to ve prostřed je finální kolečko, takže tady bude bouška, jasně. Jo, máš 10 minut na to se nalutit. To je dobrý, to se mi líbí. To je hodně zajímavě udělaný. Jsem rád, že to reworkli, protože pade na pade byl strašný chaos. Ten finální souboj bude drsnej. To bude ještě větší chaos, upřímně. No. Nebude, prostě to budou dvě organizované armády proti sobě, že jo? Jako předtím se to strašně vleklo. Jo, jasný no. Jako dává to takhle větší smysl, má to fakt jako hlavu a patu teďka, to se mi na tom líbí. Tak jo, tak looting time, hele, já už mám full shieldy, to je krásné. Jo, ale přijde vám tady trochu jako těch toho lootu tady víc, nebo je to normální? My jsme si třeba zvedli i loot na schvál, aby to bylo takový jako akčnější. Hej, nemyslím si, že by to ještě, hrdě, ještě dropy padají víc, ještě dropy padají víc. Já jsem nedopil to druhý miníčko, já jsem idiot, tak tady máš hrdě. Mini. Já tady máš. Jako, wow, aha, ne, počkej, ty mi dej. Jak jsi mohl? Je to úplně baví, tyjo, ale budu se s tím taky, já se taky chci s tím naučit, blá, neumím vůbec mluvit, sakra. Ale oni jsou, kámo, ty impuls granáty jsou skvělý, s tím budou dělat fakt jako epický play. Kuše, nice, budeme sníky zabíjet. Hej, ten double pump už tak moc nefunguje, že? Jako nefunguje tak dobře, furt je to nerfnutý, no. Neinfiltrujeme nepřátelský to. Jo, hej, toho lootu je rozhodně víc. Je víc nábojů. Neinfiltrujeme nepřátelské území. Já bych se prvně pořádně nalutil, ale jakoby jo, souhlasím. Kdybychom pak padli do týla. Jo, to je hustý, jak dali toho lootu fakt jako podstatně víc. To je krása. Tybo, cože? Co jsem to dostal z té čestky, halo? Co dostal? Ty vole, jeden velký poťák, tři miníčka. Jo. What? Modrý já jsem dostal velký poťák a slurp, prostě hello. Jako fakt to busly. Já mám strašně moc pumpovaček tady mám. A to já to taky těží rychleji. Že ten double pump fakt je takový pomalej teďka. Je, ano, samozřejmě. To nemá ten flow, jo. Jako, když se to naučíš, tak to jde celkem rychle, ale... Hej, i materiály jsou busnutý, takže můžeme stavět epický hrady, hoši. Sakra, co máme tady materiály, který získáváš z věcí, takže... Aha. Je na čase postavit nejepištější hrad na světě, je vám to jasný? Lol, to z jednoho stromu, co dostávám, tak to jo. Tak to jo. Tady se bude stavět, hoši, tady se bude stavět. To vám říkám. Takhle na začátku doletět hnedka na nepřátelský území a všechny je tam vyvraždil. Hej, jak jsme to neudělali? Hej, jestli tohle prohrajeme, tak prostě. To uděláme. Okay. Tak je dobrý, že tady je 50% šance, že to vyhrajeme, že? No, je takový celkem pozitivní. Jo no, zatím skoro nikdo neumřel, tyjo, to je paráda. Oni to tam ani nečekají. Hele, dole je lutlama. Dece. No way. Oh. Tejpek pro ní běží. Enemy. Enemy spotted. Kde ten hajzík? Tamhle. Ty vole, já jsem ani jednou netrefil. Ne, dělám si srandu, trefil jsem ho, ale ne tak dobře. Já jsem pomáhal, ok? I'm helping. Moje lama. Tak jak nějaký jazykolam. Jazykolama. Jo. Tak co, máš něco dobrýho? Ty vole, kde se z té vody dělá blbě normálně, jak to flowuje. Kurva. Má to moc velký flow na tebe, jo. Kámo, zkuš se kouknout do té vody a běžet, ty pičo, to je hrozný. Je to trippy? Koukni se do té vody a zkuš běžet proti ní, mě se z toho motá hlava. Ukaž. Jako je to takový jiný, no. Wow, ty krávo, to je... Dobrý. To je jenom tato šáša. Kámo, tak to je fakt hodně trippy ta voda. Je, nemáte někdo taktik? Máme. To je skvělý. To budu dělat furt, až se budu chtít svetovat. Ježišmej, z toho rozbalila hlava. Tak co, jdeme na nepřátelskou polovinu? Jo, jdeme infiltrovat. Hele, už se to stahuje ta zóna. Pomalu. Jip. Tady animace na 15. Hodně nebo málo? Nevím, viděl jsem zmizet strom jenom. Ještě se negrupnu. Tyhle, naše vojska už čekají ve středu, normálně se držej ty liny, ne? A to nemůžeme jít dropů, jo, můžeme? Pojďme k těm dropům asi ne, nebo? Line, jo, tady, tamhle.
Fakt jsme na nepřátelském území. Hej, má 3 hity, má shieldy dole. Rotu kolem. Jo, herdio, wow, port a fort. Jo, oni podle mě čekají prostě fakt na ten finální fight. Knock. A čím víc jich tady prostě odchytíme takhle mimo, tím, ty král. Protože musíme fakt stavět nějaký epický stavby, okej. Kde pak je? Mrtvej. Někdo nám to sestřeluje, tamhle, se 150 vzadu. 150 vzadu, jo. Má 2 hity. Jako okay, vidím okay. Tam ještě jednoho, no, ale... Jo, on vždycky změní směr, když vystřelím. Snažím trefit crossbowem, ale někdo nejde, no. Hej, jdem pro ně? Oh shit, elitní jednotky! Hej, Baka, jich tady celkem dost, jo. Dostali jsme vyslotováno, oši. Bailněte. Dostal 3 rány. Malá holka. Oh shit, už se mě všimli. Oh shit. Bailujem. Nebailujem, já tady mám ho rád. Ne, kámo, to nemůžeš, počkej, to není zdravý. Tady nemáme tým, okej, celý náš tým je ve středu, pojďte taky do středu, oši. Počkej, ale oni nás zrašujou. My nechceme vystřílet. Wow. Oh shit, jako po mě jdou strašně moc, kámo, to já nevím, jak teda to, že? Vypni! Oh, dobrý, mami. Au, ale dostal jsem pěkně. Okej, okay, dal jsem jednu potvoru, je to dobrý. Hoši, kde jste? Já chci za váma, já se tady bojím. Jebaka, okay. Herděl, za tebou jeden. Wow! Já ani nedocházejí materiály, absolutně. Wow! Wow, nám tady zabíjej kamarády. Okej. On měl light machine gunu, okej. Okay. I'll take this, thank you. Aaaa, oh, někdo mě snipenul, Ne, Herděl! Ne! Tebe zabili? Nějaký čurák mě vypnul z autosnipu. Lidi, Pavel Mikeš down. Ne. Pavel Mikeš je down. Jo, to jsme všichni věděli už dávno, jo, ale... Co tam dělal? Wow! Pedri, potřebuji cover. Já s tebou netočím. Need backup. Jde mě trošku šmoutit na tý hoře tamhle. Tak, jdeš dolů. Tady má furt tenhle týpek. Hej, potřebuji ho sestřelit, pojď. Jseš tady u mě? Tyjo, no jako jsem u tebe jako. Bacha, vedle tebe, Baxi, nalevo. Ne! Wow, oh shit, tohle nevypadá zdravě. Já jsem neměl žádný stavící materiál, se pak uběhne. Hej, oni tady mají prostě high ground a... To je ono, tady to je úplně nevýhodný pro nás. Už jsou tam naši na výhoře. Kde seš ty, parchante? Okej, okay, mám tohle, parchanta, dobrý. Sundej ho. Tak byl vypekexovaný. Na tebou, na tebou. Tady je další, okej, Jesus. Christus. Kde seš? Ukaž se, kde seš. Já tě slyším, pane. Kamu, tady jich je strašně moc. Tohle je fronta, no, tohle je fronta. Tohle je strašná válka, hej. Tohle je strašná válka, ne. Ne, to není kamarád. Ty vole, proč se netrefujou vůbec ti mentálové? to mě mrzí, pane. Ten deagle na popravy, ne? Ten deagle na popravy je nejlepší věc, jaká může být. Šetříš náboje prostě. Okej. Jako kdybys to potřeboval v tomhle modu. Ale počkej, on měl něco, co se mi líbí. On měl tohle. To znamená, že mám šanci se konečně zbavit toho parchanta nahoře. Ale jo, hoši, já asi teďko půjdu přímo do akce, zkusím se zabít a dáme prostě... Nahoře už jsou naši, pravděpodobně. Okej. Okay. Teda aspoň podle mapy. Bouřka! Ty vado, máme megální přesilu, hej. Okej. Okay. To by bylo. Okej, jdeme dobít zbytek. Hele, vypadá to, že vyhráváme. A kamo, nejsem tam zle, už má 4 killy. Yes, a tady je launch pad. Tady už nejsme zbyt. Tak, jenom tak se podívat, wow. Kde bude vypadat ta finální bitka. Kamo, tohle je mazec. Oh shit, co? Okej. Kamo, tam nevím, jestli bych padal. Tohle je jako hodně špatný dáv. Oh, nice. Wow, to je hrdina. Ty vole. Hero. Okay. Válečný hrdina. From hero to hero. Pojď mi. Kámo, jako jich je tam
Ty víš, co je dobrý tady, tady kam kolikom se podíváš. Ok, další. Pojď další. Je bacha. Ok. Oh shit, oh shit. Oh shit, oh shit! Zezadu, zezadu! Že tě vůbec nekryjou ti šulíni. Wow, wow, wow. Oh, bacha, ale... Oh, viděli jste ten shot? Viděli jste to? Zabarikáduj se! Dobrý, Joši, je to dobrý. Ok. Dobrý. Pojď. Ten flyby shot, to se mi v životě nepovedlo. Woo! Joši, tohle mě fakt baví, tohle mě fakt baví. Mhm, mě taky. Sorry, příští už zahráte. Wow. Kámo, mě jich fakt líto. Pouze 50% ztráty, dobrá práce, vojáci. to je povolený, ok. Tady je někde ještě jeden parkant. Tady vzadu je asi. No ne. Můžeš prosím tě laskavě střílet? Děkuju. Kámo, zemři, prosím. Haha! No tak! Jako nikdo nemůže trefit, ty vole! Hej, byl poslední? Ne, jeden. Ještě to je jeden. Schovávající se parkan. Já nevím vůbec kde je. Já mám pocit, že... Ne, já mám pocit, že vím. Možná tady. Možná je tady. Ale možná taky ne. Au! Vážně ze všech lidí trefíš mě? Ze všech, tamhle. Raptoru prostřed. Wow. Tak pojď chlapče, máš průser, jo. Říkám ti na rovinu, že máš celkem průser. nechtěl bych být v jeho pozici, kámo. To je tak extrémně mouka S. pojď, podělej. Yes, let's go. 9 kilů, OK. Jdem další hru, ship, jdem další hru. Já bych šel do tilted. Pojďme do tilted. Ne, do tilted nemůžem. Pojďme do tilted. Dobře. Dusty padáme, Dusty. Nebo pak tilted? Já ti říkám, v tilted vydržíme 10 vteřin, ale proč ne? Proč tak ne? Nebude tam do tilted, jako fajn. Ty, kokos, oni už jsou tam všichni dole. Nalendovaný pěkně. OK. Oh. Tak já padám asi na tady ten vzadu, no. Tenhle ten domeček. Na benzínku? Na ten nad benzínkou. Ale padáme všichni stejně, ale si můžeme... O můj bože, že tady někdo je. Tam se nepadal nikdo. No tady jedí. Prej, já mám zemřit. Yes, mami. OK, mám jednoho pána. Pomáhám našemu týmu do budoucna. Já jsem se normálně nemohl hejbat, já jsem se jako v tom kamionu. Oh, hoši. Tohle... Tato hra má zatím dobrý začátek. Jsem zatím na benzínce. Okay, okay, mám pistolku, jsem na benzínce tady. Máš pistolku, OK. Já pro tebe mám AR-ku, kdybys chtěl. A jo, dobrý. Já mám silence pistoli. Silence bude asi nejlepší, ne? Silence tady na tu misi, kámo, tady na tu misi je silence to rozhodně důležitý. Jo, no. Počkej, do tady se mnou. Jo, Baxi, ty nemáš skin? Nemám skin. Baxi nemá skin, Baxi je sotka. Musím se dostat pod jejich kůži. Jo, takhle. Mám velký shield pro někoho. Hele, potřebuji nějakou normální zbraň. Wow. Tady máš pistolku. Má to mám pocit, že bylo na nás. Někdo, já. Někdo, po nás, někdo už o nás ví. Byli jsme líknutí. Ne, jsme v pohodě. My se stále pokračuješ, OK? My se stále pokračuje. Oni budou chtít rychle pryč, takže my jim pak půjdeme dozad pěkně. A musíme opatrně, jo? Musíme být cautious. Co tady nahoře, kámo? Já vezmu tady postupně. Jo, hej, jsou tady, oh shit. Máme menu. Jsou na N-ku hodně, jsou tam fakt hodně. Hej, nepůjdeme tady do toho parku spíš, nebo chcete sem, OK. Já nevím, já nemám žádný materiál, já jsem si potřeboval něco na farmě. Já taky nemám pravý materiál. Launchpad, toši, mám launchpad. Já mám taky launchpad. Hej, půjdeme do té nejvyšší budovy. Tady jsou tapeci. Jo, tak jdem skočit do té nejvyšší budovy. Počkej, ale hoši, pojďme naraz. Tohle není věc, kterou bychom měli dělat jako individuálně. Hej, máte tam tapeky naproti sobě. Kde je naproti? Pod náma jsou. Hej, stavej se nahoru, mám pocit. Herděl. Nokla. A jo, blow. Dodělej ho. Oh, taky měla launchpad, nice. Jdem se launchpad na někam. Já mám taky tak launchpad. Hej, vidím, hej, tady vlevo, kamo, jsou dva, pojďme střelit. Jo, vidím, jdu na tu. Wow. Ty tam fakt jdeš, kamo, tam jde 10 lidí asi. Jsem tu s tebou, Vedry. Hej, na střechu, padejte. Mám jednoho.
Wow. Nejsou tady čtyři, pět nebo čtyři nebo pět. Oh, můj bože. A jo, tenhle není můj! Erdi, já jsem se tady zastavil s někým! Je dole. A mě ještě jedno. Au! John Wick, John Wick, our only hope. Ah! Tady další, pojď! Ty vole, kámo, zemři! Pojď! Pedri, neber koule! Ne, on je exekutuje, proč? Kde je ta Marka? Pojď sem. O oh, ne, ona tam revivovala. A nevadí. Mission failed. We'll come next time. Pojďme do Soul Tape, ať máme nějaký loot. Do Salty Springs jdeme, jo? Teda, ať máme loot a hlavně, ať se nestratíme, protože tam budou rovnou fighty. Salty Springs, hoši. Vy jste, to je naše osudová lokace. Jo, to je, že si to proč s váma hraju. Já se líbí, že ty jsi prostě, ty jsi to jako embracenul, ty Salty Springs, jo? Že prostě jsi to vzal jako, OK, hele, tohle je můj mým, tak prostě tam budu padat. Já nevím, já fakt mám rád, já jsem si jako půjdu, jako původně jsem myslel, že retail, ale prostě retail podváděl, tak Salty je vyvěrnej, že jo. Podvodníček, hm. Dobré, dobré, dobré. Hledám, že tady dost možná budou i nějaký animáci, tyjo. Vysoce pravděpodobné. Tady ne. O, no tak já jsem se propadl dolů, ty vole, to je poslední věc, co jsem chtěl, aby se mě stala. Wow, mě to vzalo ty shieldy. Já jsem měl už 25 shieldů a mě to odstranilo. Wow. Máš, Herdio. To nechceš? Počkat, co? On to aha. Já si to klidně vezmu, jestli to nechceš, v pohodě. Já jsem ho vzal. No, ti jenom říkám, bys to náhodou nechtěl, tak já si to vezmu. Ty už to vzít nemůžeš. You can't take this. You can't take this, pa-na-na-na. Ta-da. Máš Arko? Mám jako mám šerý, no. Tak jsme Arko. Děkuji. Díky dostal. Tak co, kde jsou animáci? Nebo nemůžu se najít svůj strom. Opravdu, jsme ve velkém lese. A ty... Byl nejblíž! No jenom aby. Tak jo, já jdu v první další materiál. Mně přijde, že prostě v tomhle modu mizej úplně sami ty materiály. Tak jo, dobré. Ještě by to chtělo nějaký lepší zbraně a budu úplně spokojený. Hrdio. No. Postavíme se tady v téhle zóně spolu domeček jako v Minecraftu. Jako v Minecraftu, to je ta nejdůležitější část. Bude mě dají okýnka. Já s váma souhlasím. Postavíme si takovýhle domečku hodně. Do jednoho nikdo nepůjde, ne? Přece. Bych postavil obrovskou zeď. Obrovskou. Jo, oni v té zóně lítají dropy. Hele, uděláme tady městečko, jo? Hoši, podívejte na to. Oh. Ej, můj první baráček. Co pěkně, uděláme co? Tady město. Hej, nepostavíme něco fakt velkýho, my nemáme materiály, že ale. Ale mohli bysme, ne, Vedry? No. Hej, pojďme něco postavit. Hej, what? Co se děje? A jo, sorry. Podělanej John Wick, on to tady kazí. No jo, tady je tryhard podělanej, level 100. Tak hele, dobrý, já tady budem bydlet, proti level stovkám. Hej, Vedry, je to super, a postavil bych ten hrad, co ty na to, když už máme ty materiály. Hrad? O, oh, ale mně se tohle, kámo, tohle je hrad, podívej se na to. Je no. To z dálky. Já si tady postavil zeď, dívejte, jakou tady mám pěknou zeď. A jo, hej, to je dobrá, to je dobrá. Be glorious. Ok, já jdu rainforce. Hej, mě to nikdo ničí. Tak neboj, Herďo, pojď, do toho. Postavíme mu to tady. Neboj, Herďo, my tě podpoříme. Jo, okay, rozšiřujte tu zeď. Rozšiřujte to. Glorious. Tak, kdo nám do ní střílí, jaký parchant? Co najdu a zničím ho. Mně fakt docházejí materiály furt. To není možný. Uděláme tady okýnka. Tak, takhle, můžeme se koukat dolů. Kamo, já mám, ale tohle je moje dobrá strategie, podívej. Aha. Tady někdo pod náma se byl, vidíte to tady na tom baráku? Lítaj nám sem, lítaj nám dolů. Tak to ne. Obraňte hrad svým! Nikoho nepůjďte se zbránou! Nice. Další u stromu na 15, je za tím stromem a tamhle je. Jo, ta zeď vysím. Vidíte ho? A je tady na blízko a má snipu. Dostal tři, ty? Au. Jednou jsem dal fakt hlavou, dobro. O, já mám celou dobu tohle. A co tady tohle idiot dělá? To jsem já, děkuji. A jo. Napnul jsem já jsem viděl no skin, kam, já jsem viděl no skin, tak jsem myslel, že to nejseš ty, sorry. Já jsem tady chtěl udělat takový jako malej toho, víš co, rostomilej. Další nok. Kamo, nejde tady někdo pod náma, jo, je. Má něco dobrýho? Wow. Jack. Jack. Ne, no. On to všechno vylutí. Já mu nevylutí, já mu to vezmu. Oh! Máš něco? A pupolečku mám. Yes, dobrý. Hej, někdo sem dává. A mám launchpad, Baxi. Hele, Herďo, my ti budem dělat suppressive fire, jo? Jo, ale potřebuju náboje a snipu. Taking fire needs assistance! Oh, Herďo, ne, mě neříkej.
Ty jsi šel za ním, Baxi, OK, já jsem dávám launchpad. Já jsem šel podržet kluky. OK, běžím na tebou, Herdio. Mě tady zastavili. Hej, jsem nad ním. Je dole. Nádhera. Bacha, za tebou. O můj bože, sorry, Baxi. Ne tady hned. Kde? Jo, vidím. Tež Jitska! Bacha! Ah! It's gonna fall! Já mám 10 miníček, Goši, já mám 10 miníček. Jak se tohle pro boha stalo? Goši, já potřebuju nějakou zbraň. O, ježišmar, já jsem se lekl. Aha, chcete někdo miníčka? Miníčka nepotřebuju, ale přemýšlím, co udělám. Tady je campfire. Víš tak ještě, tady mám položený u sebe. Tak Joši, tohle jsme zvládli velice dobře, jsem na vás. Bacha, ale ty... Ta... 240 sniper, na kopci. Před náma se staví, do tebe, nepůjdeme zabít? Kde? Já jsem viděl teďka, že se tam něco postavilo. Tak a bum. Nebo ne? Já nevím, jo, ale jadu zpátky na tu tvoji dobří zajít, Herďo. Tam je fakt hodně lidí. A je tam launchpad, jsem tam dal. Hej, tak nedáme launchpad sem teďka? Já nemám další, bohužel. Ty vole, tamhle jich je. A jen tak závidím, že mají ty snipy, hej. Já jim taky závidím snipu. Jdem to tady opravovat. Hej, dáme tady campfire. Hej, dole tady jeden. Campfire. Tady. Jedno mám. Pro všechny, tady všichni pojď můžete healovat. Pojď za mnou, Herďo, potřebuji cover. O můj bože. Herďo, coveruješ něco? Necoveruju. Tyhle, to je super, že to je super, ale oni mají lepší... Já tady mám lepší... docela. Jo, mě snipujou, ty vado. Oni mají lepší pozici. To vejš, no. Ne, mě tady zablokoval ten. O, oni nám rozstříleli půlku hradu, Oši. Herďo, potřebuji cover. To je jen ze dřeva. Kde, jsi kde tady? Seš? Jo, jsem tady. Kde jste, kluci, já běžím za váma. Za tebou. Potřebuji cover. Jo, vy jste tamhle dole. Oši, to není dobrá pozice, to není vůbec ale dobrá pozice. Ale ten loot, kámo, ten loot. Kámo, mám tolik miníček, že bys ani nepochopil, co s tím dělat. O, ne, Oši, mám problém. What? Já jsem zemřel až pak vystřelil. Lidi, tyhle ty servery to fakt nezvládají, tenhle mod. Ty jsi zabil? Ne. Wow, on přijde do mě. Kurva, kde je? On vyletěl do vzduchu? Je za tebou. Kámo, hej, co to je za lagy? Co to je kurva za lagy, kámo? Ty lagy jsou šílený, lidi. Ty lagy tady pak kazej tu hru. Kde jsou? Prostě ten spíčenec vystřelí do vzduchu. Teda prostě najednou vyletí do vzduchu. Kvůli těm lagům. Lagy jsou tady solidní. Pak si nahoře jich tam je asi 1000, hej. Jo. A na to trochu seká, co? Oh, oh. Malinko se to seká, malinko. Oh. Dobrá hetka. 79 metrů zkuší, to je pěkný, kámo. To je moc nice. Oh. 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 81 metrů. Dobrý, kámo. OK, a jak už si věří, ne? Jak už si věří, teď najednou prostě Rambo mode. Dal jsem vám dvě hetky, tak jste oslabený. A máš tam někoho, kámo, bacha na to. Pojď. Hlej, Baxi, Trevo! Oh, yes. Oh. Ty pičo. Trouble. Jseš trouble, kámo? OK. Jde za tebou. Jo? Ustřílil tě dozad, tyjo. Vídek. Ty vole, já nechápu, jak je možný, že žiješ. Ty borci to finishli a vypadá to, že vyhrajeme, kámo. Ty vole. Je tam jenom 9 lidí, ber to tak. Ty vole. Kámo, tohle je ten nejhorší útes. Ale máš tam support. Pojď toho nahoře, toho parkanta. Hned tady pod tebou, hned vedle tebe, kámo, tady dole. Tady pod tebou John Wick? Ne, to není John Wick. Oh, yes, pojď, ukaž mu. Bacha vzadu! To je ono, braň se, kámo, nedej jim to zadarmo. Je už jenom 5. Kámo, ne! Ty jsi mohl přežít!
Ne! Rip! Ok, počkáme se aspoň na ty předchozí, na ty poslední čtyři. Jak to vyhrajou naše teammatey? Třeba někoho, kdo je v akci. Next teammate. John Wick to tady tahá. 9 kilů má, ok, to je docela tahač. 9 kilů z 50, to je solidní. Ty krása, hele, tady je další, pojďte zničte ho. On zmizel. A už zemřel, byl to John Wick. Kámo, ty launchpady jsou skvělý, takhle přes tu řeku. Kámo, ta finální zóna, ta musí být schválně přes tu řeku. Já nevěřím tomu, že takhle náhodně vyšlo. Tak jo, poslední dva se tam někde schovávají, hej. Podle mě jsou na druhém břehu. Jo, to jsou na druhém břehu. O, tamhle je jeden z dvou posledních. Pojď, ty jsi vyvolený, ty ho musí zabít. Tak. Je to pouze tvoje. Jo, yes, Albram ho zabil. Abram teda. Ještě je poslední, ještě někdo zbývá. Okay, úplně poslední schovávač. Oh. Abram tahá. OK, GG. Vyhráli jsme dvě hry, bohužel se nám ani jednou nepodařilo přežít všem, ale jo, je to mega dobrý tenhle ten mod. Líbí se mi, jak to reworkli, doufám, že to takhle nechají a že další mody budou stejně zábavné jako tenhle. Každopádně, jo, díky kluci, že jste se mnou zahráli a to bude pro tohle video všechno. Mějte se krásně lidi zatím, čohoj! Nazdar! Čus!